Řeka Nežárka vzniká soutokem říček Kamenice a Žirovnice v Jarošově nad Nežárkou. Téměř celý tok je od počátku až po soutok s Lužnicí v přirozeném, neupraveném korytě. Postupně protéká Jindřichovým Hradcem, Horním a Dolním Žďárem, Lásenicemi a Stráží nad Nežárkou do Veselí nad Lužnicí, kde se vlévá do Lužnice. Pod Stráží nad Nežárkou se do ní z levé strany vlévá nová řeka, vybudovaná Jakubem Krčínem. Pro nejaktuálnější informace načtěte QR kód.